Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady krásného plašánka, nádherného korzárka srdíčkového, který léta bydlel ve výběhu jedničce, ale pak je s tama vlastně vypoklonkoval jejich kočičí kamarád Delfínek. Nelíbil se vlastně Delfínkovi ani jeden z kočičích kamarádů. Mělo to svůj podtext, podnět. Z vedlejšího výběhu tam značkoval kocourek a on si to spojil s kocourky, které s kterýma bydlel ve výběhu a najednou přátel kocourek s tama vyštípal všechny kočičky, vlastně včetně tady korzárka. Korzárek tedy přešel do pokoje Maxíčka. My jsme se obávali toho, že bude v jiném pokojíku, jak se mu bude dařit, ale zvládl to na jedničku s hvězdičkou, musím říct. No a on je plachý, on je takový, že kdybych šla blíž, tak mě začne bombardovat. Ve výběhu si na mě zvykl, že jsem mu tam nosila papáníčko, on opravdu jakoby docházel na to papáníčko a dostávali tam kapsičky, kočičky. A on se tam nechal u toho, u té kapsičky pohladit a to byly jediné momenty, kdy on tetu vítal. Je to krásný kočičí kluk, náramný můraček, pochází z Prahy a když si přišel do útulku, už jakoby ve stavu, kdy měl nález na plicích, byl velice nemocný, byl krmený v areálu jedné z pražských firem. A my jsme o něj museli zabojovat. Já to do dneška vidím. Prostě on byl v takové atypické klece, to už jsme měli železné klece, ještě ne boxíky, ale klece tenkrát a on byl v jedné z těch atypických klecí a jenom jednou jedinkrát tam za mnou vesele přišel papat jakoby kapsičku, jinak to, ta plachost tam zůstala. Nicméně probojoval se, vybojoval to svoje zdravíčko. Myslíme, že už je ve věku kočičího dědečka, je tady spokojený, takže mu budeme přát, aby se měl fajn, aby všechno bylo dobrý a aby všechno zvládal na jedničku s hvězdičkou. Přátelé, mějte se krásně. Děkujeme. Naschledanou. Ozveme se zase.